Takže zdarec lidi, já vás vítám u mého videa z Terraria, jak už jsem říkal. Bude to Terraria, proto jsem taky měl jako první video na kanále Terraria intro, ale ten, kdo to nepochopil, tak nakonec nebudu používat Terraria intro, ale budu používat jediné intro a to bude úplně na všechny videa. A to intro už jste možná viděli. A jestli jste ho neviděli, tak teďkom bylo před tímhle, kdyby před tímhle záznamem, prvně bylo intro a teďkom mluvím já. A jak už jsem teda na můj kanál zveřejňoval, bude to s Terrariem. A asi tak nějak to bude. Bude to let's play, single let's play. Takže budu počkat moment. Toto. Počkat moment. Takhle nějak, jop. Takže uděláme si modrý oči. Skin si necháme, clothes. To bychom si mohli dát, já mám teďko na sobě červený. Takže proč ne? Tak. Tak a tak. Kalhoty mám momentálně na sobě šedý, takže můžu nechat ty, co tady máme defaultně. A boty mám černý. Jo, jako teď nemám na sobě boty, ale jinak mám normálně boty černý. What? Já teďka momentálně netuším, jak se teďka dělá úplně černá. A předpokládám, že takhle. OK. Jak asi tak. Softcore si necháme. Kdo by nevěděl, tak softcore, můžete si to přečíst. Že když prostě softcore postavy jak kdyby dropnou peníze, když zemřou. Medium core postavy dropnou věci, když zemřou. A hardcore nemusím představovat. Takže my si dáme softcore, create, jak jsem říkal, Vanilla 3, normálka. A vidíte, a tady ten svět, já tady ty světy můžu deletenout. A udělat si nový, uděláme si large. Protože mám nějaký plány do budoucna. Tady s tou sérií. Teďkom je 10 večer, takže jako je to tak, nevím, prostě akorát. Jenže bohužel zítra budu mít náročný den. Jo, budu dělat krátký videa, tak tak zhruba, nevím, no, teďkom. Ale prostě budu dělat tak 10 až 15 minut. Není to kvůli limitu, to jako je v pohodě, ale nechci je mít moc dlouhý. Buď to budu dělat, že by to bylo tak 30 minut videa, ale byl by jenom každý druhý den. Ale kdybych točil tak těch 10 až 15 až 20 max minutový videa, tak bych je vydával každý den. Takže uvidíme ještě. Nějak se to načítá pomalu. No tak přece jenom je to large světa
Ne, no. Dělej, terário. Takže jo, rychle, ježíš. No. Už uběhlo 5 minut. Ještě saving world data. Jo, konečně. Tak. Dělej. Promiňte, já si tady budu muset vypnout Skype. OK, jsem zpět. Byl střih, protože mě padla terária. Z neznámého důvodu, takže prostě byl střih. A jsme na našem světě a tady je snowbiome. Tam teďko má quick, super. Tak dobré enchantu, jako, dobrý. Mám rychlou sekiru, což se fakt hodí. Protože to kope rychleji, to dřevo. Co se jako vážně hodí, protože ta sekira je na kope pomalá. Takže klasika, normálně těžíme dřevo. Takže to teď bude taková nudná část. Na pozdější fázi hry se docela těším. A já si vypnu tu minimapu, protože mě docela štve a zavazí mi tam. Takže tak. Ne, prostě mi tam nějak zavazí. Tak já si tady natěším teda nějaký to dřevo. Už to musí být ten snowbiome. Jakože ne, že bych ho neměla rád, ale hned vedle jako kdyby spawnu. Já si tady udělám nějakou plošinu. Egil, mám 2 egil, jo? Tak jako jo. Aspoň to neseká tak pomalu. Wooden hammer klasický. Wooden bow. Řekl bych, že to teď nemá cenu. No, proč jsem to zničil? Tak, zničíme tady to hnusný pozadí. Natěžím ještě nějaký dřevo. Takže tak. Tamhle napravo je verka, která se vývojářům moc nějak nepovedla, když si tak všimnete, jak vypadá. Takže tohle vytěžíme. Hop.
Tak trošku si to tady přeupravíme. Takže uděláme to nějakým tímhle způsobem. Baračík. God damn it, OK. Takto. Tomhle ice slime. Tady nalevo, no tak už ne nalevo, ale spíš nahoře. Který se mi bude hodit. Pojď sem. A já potřebuju dřevo. Čestka. Spír, jo. No, tak mohl jsem mít něco lepšího, no. Potřebuju dřevo. No, tak když už mám tohle, tak to můžu využít. Proč ne? Yes, to se mi hodí. A já bych se s vámi pro toto video rozloučil. Uvidíme se zase někdy jindy. A nazdárek. Čus.